Ahoj dámy pánové, vítám vás u dalšího videjka, u dalšího unboxingu, u třetí série. A myslím si, že to bude taková asi rychlovka, zase opět mě zvyklý. Jenom pro zajímavost, třetí série se na pomalý pobaličku krátí, už bude konec. Čekám, že během prosince bude nějaká pauza a vrátí se nám to asi zase v únoru, jo. Určitě natočím něco, nějaký videjko samostatně k tomu a vysvětlím proč a jak. Takže teď už asi nemám zdržovat a půjdeme se rovnou podívat, co máme v balíčku. A jdeme na to. Tak jo, jdeme na to, co nás čeká a co nás nemine. Šup a jdeme na to. Takže jako první tady máme takovouhle pěknou krabičku. Takže se na ní podíváme, co to máme. Okuliáre. Hop. Takový to pěkný okuliáry. Už jsem tady měl takovýhle pěkný brýlivky. A jsou to teda takhle pěkně modré brýličky. A jsou to zase opět brýle na brýle. Takže Moucha CC právě teď přilítá. Jo, nevím, jak to vypadá, jestli jako Moucha CC nebo jako Mafián, jsou jenom dvě možnosti. Ani za B, ani za C není. Takže, teda za C, za D, za A nebo za B. Takže rozhodněte, jestli vypadám jako, buď jako Moucha CC nebo jako Mafián. Takže já si potom ani kouknu, jak vypadají. Na to máme nějaký bordel. Takže to by bylo tady to jedno, jen vojíček. Bordel zase opět na zem. A kdyby to viděla manželka, to bylo sekec. Takže jdeme na další. Tak, co nám máme tady? Rozbalíme. Hned ukážu na kamerku. Šup. A je to elektronika. Je to taková čtečka. Jo, máme tady micro SD, SD a nabíjení a je to na telefon micro USB, micro C-čkovej, už kecám. Jak jsem poruční, tak už kecám krabiny. Takže je to C-čkový konektor, to znamená, zapojíte do telefonu, do notebooku, nebo můžete si koupit propojku, propojíte to a šup do USBčka a máte čtečku. Jinak tady to mimochodně ten balík mě vyšel na 300 asi necelý. Jo, takže máme pěknou čtečku malinkou, takový kraven není nikdy dost. Takže zalosujeme si v balíku a vytáhneme kravinku zase nějakou, jo. Tady to. Až nejdu, kudy tam leze, tak vám to hned ukážu na kamerku. Bordele, potřebujem? Tak. Jsou takhle dvě v balení, jako pár. Tak ukážu na kamerku, pěkně. A hned vám vysvětlím, čemu to je. Jak máte na autě stěrač, tak to problíknete a na konci toho stěrače vlastně u té kapoty nebo u toho plastu je takový výřez. A udržuje se tam různý bordel, hlavně na podzim, což je teď. Udržuje se tam různý listy a tak dále, takže to se tam flákneme a máme vyřešeno. Žádné listy už tam padat nebudou. Takovej malinký lifehack. Určitě na konci videjka dáme update, takže nikam neodcházejte, ale my dál pokračujeme v balíku. Takže to bylo tady to. Dále tu máme co?
Jasně. Další elektronika s temou. Jelikož fotím vlastním zrcadlovkou, tak jsem se rozhodl, že si pořídím takovou menší vychytávku. Nevím, jestli to bude fungovat. Určitě, jestli to bude fungovat, tak já dám tady k tomu videu na konci zase nějaké update k tomu. Je tam vlastně, nevím, jestli to teda mělo by to být k tomu. Je tady taková koncovka, jedna se zapojí do zrcadlovky a druhá, je tam Cčko, už to říkám dobře, je tam Cčko a ta se zapojí kam? Do telefonu. A tím pádem měl bych si, je to datový kabel, a mělo by to fungovat tak, že bych si měl si ty zrcadlovky přetáhnout ty fotky do telefonu. Takže já to určitě vyzkouším a řeknu vám, jestli to funguje nebo nefunguje. Uvidíme. Takže to byl tady ten kabel, je to, měl to být 3 metrovka, co si zvládně vzal jakoby dlouhej, protože jo, měl to být 3 metrovka kabel. Jo? Takže hodíme sem. Tak, co máme dál v kouzelném balíku? Jo, pytlíku? Už tam jsou taky větší věci. Jo, už tam budou asi jenom 2 věci. Nafajdujem. Takže si vezmu tady to. Takže už asi obrázek znázorně, asi už člověk pozná, co to je. Je to něco na auto. Takže si jdem rovnou na to podívat, co tam asi na to auto budeme zase mít. Asi další kravinku. Měl by to být pár. Doufám, že to je pár. Je tady takhle i návod pro blbý. Což jsme asi i my. Krabičku nepotřebujeme. Tak, jsou to takovýhle gumy. A jsou to, prosím, měl to být stěrače na boční okna. To znamená, to se zastačí vlastně, jak je sklo. Tady to je guma. Tady je guma. Já mám takovou obrácně, tady je guma, tady z té strany, a jak to bude v tom skle, a jak ho stáhnete dolů, tak přes tu gumu se vám to okno setře. Jo, na levou a na pravou stranu. Koupal jsem to hlavně ke spolujeci a k řidiči. Uvidíme, jestli to bude fungovat, zase na konci videa dáme updatek. Teďkon už ráno je vlastně mlha a tady ty věci, takže jsou orosený v okna, takže mám teď konoční, takže to krásně můžu vyzkoušet. Takže určitě na konci videa zase dáme update, jestli nám to funguje. Jo, takže to bylo tady to. A teď tu máme úplně poslední věc a náš bezedný balík už je na dně. Takže tu máme takové krabinky. No to jsem poprvé viděl, když jsme byli na minulý rok na srazu Fabí, tak to tam měli, mně se docela i líbilo. Takže jsem se to pořídil, je to asi do auta. Je to teda, původně je to teda pro domácí mazlíčky vymyšleno, aby vám vlastně, že budete mít utvořený okno, tak aby mohli teda koukat z okna, ale aby vám zároveň nevyskočili ven z toho auta jedoucího, ale mě se to docela líbilo jako na tuning sraz, že vlastně to dělá takový pěkný jakoby na tom autě takovou pěknou věc, takže vlastně takhle si to vlastně rozkládá, tady máte z jedné strany máte takhle, vlastně jsou tam takovýhle zrážky. Jo, takže to se nasadí na okno, vyjedete s oknem nahoru a tady o ten konec se to vlastně zarazí. Jo, takže podle toho, jak je dlouhý okno, tak takhle to vlastně dáte.
jo, nebo na jakou šířku to chcete mít u toho okna. Když to chcete mít vlastně po celém, tak to takhle jako roztáhnete. Když to chcete mít na kousku, tak takhle. Čím to vlastně bude vejš, tak to okno bude víc otevřený, že jo. Takže máme jednu a druhou. A vlastně máme to vlastně na příští rok, zase špojeneme na ten tuning sraz Fábí. Jestli se bude konat, tak aby jsme mohli vyhrát nějakou cenu, tak takové kravinky tam budou, ještě určitě budeme Fábí podsvětlovat. Takže to jsou taky jako kravinky k tomu, stalo to si 200. Takže doufám, že to aspoň něco vydrží. Doufám, že ten rok mi to vydrží. Dej něco z toho spadlo, nebo nevím. Asi ne. Tak jo, tady pro to videjko to teda bylo všecko, už máme tady všecko prázdný. Tak tady pro to videjko to je všechno. Na konci teda videjka někam neodcházejte, bude tam co? Abrejtek tady z těch věcí, jak to funguje a tak dále. Jestli nám to funguje všecko, jak má. Ale já se teď s vámi rozloučím, teď z toho unboxingu je to všechno a u dalších videí se na vás budu těšit zatím. Páčko, tak dámy a pánové, máme tady update slibovaný na konci videjka. Doufám, že jste nikam neodešli. A tak jsem zkoušel tady tu čtečku teda. A musím říct, že bohužel u mýho Samsungu asi to nějak nechce spolupracovat. Takže zkoušel jsem vlastně vložit SD kartu, připojit a nic, ale není kopina zbytečně, protože máme přechodku, hodíme přechodku z C-čka na USBčko a můžeme to použít v noťasu. A nebo můžeme si to dát do auta. Takže určitě to není zbytečný, vlastně dá se přechodku sem se dá, můžu dát do USBčka, do auta a můžu mít vlastně, i přesto, že tam mám čtečku karet, tak můžu mít čtečku karet, můžu mít takhle. Jo, takže určitě není zbytečná věc, stalo to 56 korun. A dále jsem zkoušel teda ten kablík a bohužel do té rezervovky mi nejde. Je to mini USB a prostě nějakým způsobem, žádným způsobem prostě o tom nemůžu dostat od té rezervovky. Takže zatím smůla. No nic se neděje, no. Určitě ten kabík bude mít na něco využití. Až si třeba jednou koupím zrcadlovku jinou, tak bude mít využití. Jsou různý přechodky, takže tady z toho se dá dát jiná přechodka. Takže určitě není zbytečná věc. Sice teď se vyhodil nějakých 140 korun zbytečně, ale on se jednou najde nějaký to využití a bude to fajn. A na další blítky se musíme přesunout ven. Takže jdeme se přesunout ven k F3. Tak pojďme na to. Tohle, dámy a pánové, máme tady update slibovaný, takže jdeme tam nasadit. Jak jsem říkal, tady to vlastně přijde sem zaháknout. Doufám, že to jednou rukou dáme. Ono to není tak složitý. Tak si to pěkně tam naštelujeme. Dáme to pěkně sem. Tady to dáme takhle pěkně sem, aby vám to více bylo tady do té gumy. A jdeme si to pokusit zavřít. Jo. Tak by to mělo vypadat. Jo. Je to vlastně zajel nahoru do toho. Jo, takhle pěkně. Nevím, jestli tam je vidět. Vy to máte v tom, takže takhle pěkně to vypadá. Já vám ukážu druhou stranu. Jo, takhle pěkně to vypadá. Vlastně ještě to bude vevnitř posvícený ještě, to mám posvícený, to dobré vidět teďkon. Dále jsme tady umístili ty
stírače. Na ty boční okýnka, já vám to hned ukážu. Je to úplně jednoduchá instalace. Zjistil jsem, že se tam dají dát... Čekajte, já vypnu jenom zapalování. Zjistil jsem, že se tam dají dát jakoby dvě, takže já ještě vydám ještě jednu sadu. Jo, je to úplně jednoduchá instalace. Tady to vlastně... Ten stěrač, vlastně umístíte sem takhle do té gumy. Jo, taky to tam pěkně dáte. Jsem zjistil, že se tam vyjdou borba, takže ještě objednám fakt ještě jednu sadu. Jo, potom už jenom stačí, jediný co stačí je... Prostě... Zavřít gumy, bokínko a ta guma, který je... Vlastně tady ta guma... Jo, tam to chci zaostřit. Tak ta guma, tak vlastně vám bude stírat vlastně to okno. Jo, takže dobrý lifehack na auto proti vlastně, když máte, jo, není to ani moc vidět na tom autě. Jo, tady, že nám to trošku jakoby končí. Možná, že když objednám ještě kousek, možná, že objednám dvě sady a ty ustřím kousek, že si doplním, takže by to mohlo být dobrý. Jo, takže tady to. Tak si myslím, že za mě tady ty věci jsou top. Tady to se mi teda mega líbí. Prostě jak je tam vidět dovnitř, prostě Fabie, prostě úplně paráda. Potom jsme, vám ukážu, co s těma samolepkama, co jsem měl v úmyslu, tak jsme dali také na stěrače. Jo. Takže máme vlastně, všude máme nápis Fabie. Tady. Takže úplně všude máme nápis Fabie. Trošku ujetý, ale mě se to líbí. Tak a jak jsem vyprávěl vlastně, vám, že to bude vidět, také tam umístíte ty kulatý silikonové kravinky. Vlastně tady pod tím je právě taková ta dírečka. Tak vám padá bordel. Také tam na to položíte. Protáhne to skrz jako vystěrač. Je to silikonový, takže se to hezky poddá. A vlastně jenom to tam vlastně dáte. A je to pecka. Tak jo. Myslím si, že z balíčku a vlastně z updateku je to všechno. Já se s vámi rozloučím. U dalších videí se na vás budu těšit. Páčko.